Agent na hovno. Ještě to neudělal. To ten lidi tak natáhnou, ty verši se toho posadí. Vašku, ahoj. Natáčíš? Jo. Počkej, natáčám. Ne, neuděláš. To zabiju. Budeš ty reklamovat. Možná natáčíš nějak žeru. Jo. To je kokot, to jsou čuráci. Franko, špino, řekni nám něco. Mrdá, Poláčku, řekni nám něco. Co? Nevím, něco, vajco, vole. Zriny. Zriny. Otoď sa. Zriny, co to vyplo? Co nesvítí? Display vyplo, vole, úsporný režim. Aha, Zriny. Otoď sa. Zriny. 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 To neprotáčíš, je to dojma. Pašku. Budu za dopisom. Harry. No. Ukaž dobré, co skrývat. Dár po cem ti říkat. Ne, to sen, co to je? Kamera, vole. Hej, tož to je mazaná, ale. Tady to máš aj ubrat. Jo, jo. To je mega chill. Je. To máš na motorku, ne? Nebo něco takové.